Proto, aby se včely mohly dobře vyvíjet, teď z jara je potřeba dávat vodu. A včely mají tam zásoby, mají pyl a nemají vodu, proto musí ven do přírody. Ta včela, která teď vyletí, tak se určitě nevrátí, protože už 10 dní je zima a včera byl dokonce plno sněhu, a takže tu vodu musíme do těch úlů dávat. Mám udělaný takovýhle krmítka, jednoduchý, přibitý jako desku a do toho se mi vejde skoro litr vody. Takže sem tu vodu dáváme, všechny úly mám udělaný a akorát do jedněk ještě toho mám dávat tuhle ten rámek. Tady ještě máme takové jako plováky, jako prkínka, aby ty včely, aby se netopily. Tady máme včelstvo, kde nám tady sedí a tady máme prázdný, tak takhle to si odělám a tady ten rámek vytáhnu ven, ten vyhodíme a tady ten rámek zásobní dáme blíž a si to vložím tady to krmítko. Tam se vejde skoro litr roztoku. Mám to namíchaný na 20 litrů vody, 10 kg cukru. Ten včelář, který nedává teď v této době vodu, tak asi zapláče nad výdělkem, že ty včely nejsou pak schopný mu pak dones med. No a teď vím, že kolik dní ty včely nemusí ani pod vodu jít, protože ji tam budou mít. Podívejte si, jak ty včely čekají na tu vodu. Mám úly uteplený, 5 cm polystyrenu a to jsou úly, že teď nejhorší v dubnu, to právě na ten duben, protože přes den je třeba 20 stupňů a v noci je třeba -5 a ty včely to musí pořád vyrovnávat tu teplotu. No a tady oni zatopí a to teplota zůstává. A mám podmet 8 cm a já jsem tam dal vložku, mám jenom teď podmet jenom 1,5 cm, aby ty včely nemusely ten prostor zahřívat. A zimuju na 2 nástavcích, protože kam ty plásty dát. Takže ty včely teď sedí v tom horním nástavku a některé už jsou jako rozšířený. Předloní a v loni byly teploty 35 stupňů, tak aj kolem ty 40 a ty včely potom vlastně ten úl vlastně chrání ty včely, protože 5 cm polystyren je jako dobře izolátor a ty včely tam nemají takový teplo, jak třeba, kdy jsou úly jenom 2 cm prkínka. Takže právě nemusí to být v zimě takový uteplený úl, nemusí být prostě po celý rok, ale ten duben a to léto je potřeba, aby ten úl byl takhle uteplený. Ten včelař, který má 4 nebo 5 včely, tak to nebyl žádný problém toto udělat. Já jich mám tady 40 a podívejte se, tu práci si s tím dám, jinak ty včely nemusím mít. Když také to bude trvat 14 dní, ještě hlásí dál, tak ty včely potom místo, aby přibývaly, tak jich bude míň a míň a nemůžou využít tu jarní snůžku. A taky letos asi neočekáváme, že by ta snůžka měla být, protože to počasí tomu nepřeje. To dělám z tvrdzeného polystyrenu. Tady je polystyren 2 cm silný. Tady s tou pěnou, co používají zedníci, jsem to přilepil. A tady do toho prostoru těch 7-8 cm je ovčí vlna. A tady tou pěnou jsem přilepil tady asi 7 mm silný prkínka. Takže teď tady mám tady folii,
na tým mám koberec, teďkom, až bude hezky, tak už tu folii už oddělám a zůstane tu ten koberec a na to nasadím tady to víko. A teďkom, aby to potom větralo, aby to v létě se vyschlo, tak tady mám otvory a z druhé strany taky. A ta vata, ta vlna ovčí, aby mohla vyschnout. Tak to víko je prostě lehký a teplý a vzdušný. Ono, když dělám víka dřevěný, tak ono uteče pár let a ty víka schnijou. Prohlídku včelstev jsem dělal 28. února. Jsem se díval, jestli matka klade, jestli tam je to zásob. A kde bylo hodně zásob, tak jsem bral, abych udělal místo matce na kladení. A kde bylo málo, tak jsem tyto plásty z medný jsem přidával. Uteklo 6 týdnů a za těch 6 týdnů ty včely taky něco spotřebovaly a spotřebovali taky hodně zásob. Takže ten, kdo málo krmil, tak obavy, aby vůbec ty včely mu nezahynuly hladem. A tím, že dávám cukerný roztok, tak doplňuji zásoby, dávám vodu, protože teď ta včela, když vyletí ven, tak se už dolů nevrátí. Zde jsem dával do podmetu roztok a podívejte se, vůbec si ho nevšimli, protože ty včely jsou stáhnuty tady v tím horním nástavku a toto vůbec neberou. Zde mám včely už na 26 rámcích a taky zde mám rámeček, kde dávám cukerný roztok a ještě do podmetu. Tak se ukážeme, jak vypadají tyto včely. Protože tady ty včelstva jsou silný, tak ten kelímek s tím roztokem tady ho vzali. Zde mám napáječku na vodu od jara do podzimu a teď v tady těch dnech tam nevidíte jedinou včelku.